Čau lidi, já vítám u nového videa a teď to je Honza. Ahoj. Honzo, udělej to, na co tu čekám. Ano. Dělej. Honza se rozsekal. A ještě jednou? Jo, ještě. Lidičky, ty. Ale hlavně nezvy. Jestli se vám tady pár líbí, tak určitě dejte like. Teď dělám daleka. Jo, dělej. Zase. Ležela tohle maximální výkon. Teď tady budu dělat to, tak aby mě nebylo, tak já počkám. Hele, Už Honzo. to skončil? Ne, ještě ne. Dobrý. Já nejsem se blbej kvůli autu. Takže tentokrát zkusím, abych nespat. Ale to mi dole, jo? Tak jo. Honzo, a teď. Já půjdu za tebou a když pověříš ty hned, jak se rozeběhneš, tak já půjdu za tebou. I s kamerou. Tak pojď. Tak pojď. Já to mám super. To bylo... Uděláme to ještě jednou? Ne. Jo, dělej. Ne. Tak, když jsme to zkoušeli za kamerou, tak to tak neklouzalo. Ha, já už nejdu. Já jsem spadnul na šikovně na rameno. A teď mě bolí, takže natáčím jednou rukou. My budeme asi za 2 minutky končit. No, protože už to jsou 2 minutky. Ne, ještě ne. Tak já vám zkusím ukázat můj nejlepší zkus. Kolik máme ještě času? Tak, minutu a půl. Tak jo, ještě Už je minutu, veď? Jo, už minutu. Tak už Ještě minutu.